Všemohoucí Bože, vyslyš naše prosby za kardinála Tomáše Špidlíka. Těžko říct několika slovy, jak vzpomínám na kardinála Špidlíka. Člověk, který napsal takovou spoustu knih a který nabídl takovou spoustu zážitků, se do jedné věty asi nevměstná. Snad se dá říct, že se zapsal jako člověk vnitřně krásný, který je úžasně svobodný, protože je naplněný Bohem, který osvobozuje i naplňuje, obohacuje, prozařuje. A musím říct, že to bylo vždycky při setkání s ním vidět, co z něj vyzařuje. Rádi jsme četli jeho vždycky zamýšlení a homilie na Radiu Vatikána a tak proto jsme se přijeli rozloučit. Protože otec Špidlík byl mým třídním a profesorem češtiny a ruštiny, když tady začínalo po válce gymnázium jezuitský, no a já jsem patřil teda mezi jeho první žáky po válce. Já jsem se s otcem Špidlíkem setkávala 20 let vždycky, on byl velice veselý, mám k němu velice úzký vztah a měla jsem ho ráda. No. Tak jsem potom přijala teďka schválně ze Švýcarska, přijala jsem na Vehra na pohřeb. Ex toto corde, z celého srdce. A z celého srdce chtěl být otevřený Bohu a z celého srdce se setkával taky s lidmi a proto každý ho cítil jako svého blízkého, jako přítele a setkával se v něm s Bohem. My s ním osobní zážitek a setkání bohužel nemáme, ale můj bratr ano a takové velice moc pěkné chvíle to byly, já vždycky nám o něm vyprávěl.